Projekt proměnil podobu plzeňského hlavního nádraží a jeho okolí nejvíce za posledních 100 let. Šlo o rekonstrukci složitých výhybkových konstrukcí a rozsáhlého kolejiště hlavního nádraží a navazujících úseků, které umožní výrazné zvýšení rychlosti vlaků z původních 20 až na 80 km v hodině v hlavních kolejích. Jelikož je celá stavba hlavního nádraží kulturní památkou, musely být respektovány požadavky na zachování vzhledu stanice, což se týkalo zejména rekonstrukce zastřešení nástupišť, které bylo postaveno v roce 1907 ve stylu geometrické secese. Stavba byla oceněna odbornou porotou za stavebně i koordinačně náročnou a společensky prospěšnou přestavbu vlakového nádraží v Plzni. Tato dopravní stavba představuje po více jak 100 letech výraznou úpravu a modernizaci nejen vlastních nástupišť, ale i dalších skrytých inženýrských a technologických prvků. Výrazným zásahem v toku cestujících se stala výstavba nového podchodu, který umožňuje bezkolizní propojení nádraží do Šumavské ulice a dále k centru města. Projekt přináší nejen viditelné zlepšení veřejného prostoru stanice a podmínek pro cestující, ale i modernizaci a urychlení vlastního drážního provozu.